Nebezpečná videa na internetu jako velmi riziková inspirace pro naše děti. Tragický případ z Brna. Dalo se mu zabránit? Smrt posledního samce nosorožce bílého severního. Člověk jako nositel zkázy a zachránce živočišných druhů zároveň. A blížící se zápis do základních škol v České republice. Jak se u nás provozuje takzvaná zápisová turistika? Je tu váš přehled týdne. Jsou tu střepiny. Díky, že jste s námi. Vítám vás a přeji pokud možno dobrý večer. 11letý školák v Brně se ve čtvrtek uškrtil na švihadle. Všechno nasvědčuje tomu, že se pokoušel napodobit video z internetu. Jde pravděpodobně o první případ u nás, kdy inspirace nebezpečnými videi, které na sítích kolují a kterými se děti baví, vedla až k tragédii. V zahraničí je tento trend mnohem rozšířenější. Jak nebezpečná jsou podobná videa pro naše děti? Co všechno jsou schopné natočit, aby získali pozornost? A do jaké míry máme jejich pohyb na internetu kontrolovat? I o tom je nás sledující reportáž. Smrt posledního samce nosorožce severního bílého, který byl tento týden kvůli špatnému zdravotnímu stavu utracen, vyvolala reakce po celém světě. Zvířat, která jsou na pokraji vyhnutí nebo přežívají pouze v zajetí, je ale pochopitelně mnohem víc. V následující reportáži vám ukážeme ohrožené druhy, které minulé generace běžně vídaly v přírodě, ale i ty, které naopak naši rodiče mohli vidět jedině v zoo a díky péči člověka dnes už zase žijí volně. Téma zpracovala Klára Pospíšilová. Zápisy do základních škol jako boj rodičů o místo na startovní čáře a konec kariéry jednoho profesionálního politika. Jak budeme vzpomínat na Bohuslava Sobotku? I o tom tu dnes ještě bude řeč. Zůstaňte s námi. Střepiny pokračují už za chvíli. Zatímco děti u zápisu do školy recitují básničky nebo rozpoznávají zvířátka, v zákulisí svádí rodiče často tvrdý boj a čeká je to už opět za pár dní. Dostat dítě na základku s dobrou pověstí nebývá v Česku úplně snadné. Přednost mají ti, kteří bydlí v takzvané spádové oblasti takové školy a ostatní musí jen doufat, že pro jejich dítko na vysněné škole zbude místo. Co všechno jsou přitom ochotni pro to udělat? Kdo na tom tratí? A čemu se u nás říká zápisová turistika? I o tom je reportáž Václava Crhonka. Námluvy hnutí ANO z ČSSD o společné vládě tento týden pokročili do další kapitoly a zdá se, že spějí ke zdárnému konci. Tento čtvrtek také Bohuslav Sobotka oznámil, že končí ve vysoké politice. Shoda náhod? Podle mnohých komentátorů určitě ne. Bývalý premiér a předseda ČSSD každopádně udělal na české poměry celkem neobvyklý krok. Složí poslanecký mandát a dál zůstane jen jedním z řadových členů ČSSD. Profesionálním politikem byl přitom 46-letý Sobotka už od své plnoletosti. Jak na něj budou lidé vzpomínat? Ptali jsme se v několika krajích. Poslechněte si tedy hlasy lidu. Tak to byly poslední březnové střepiny. Díky za váš čas a přízeň. Vaše připomínky a náměty uvítáme na Facebooku a slíbenou reportáž o výhodách a nevýhodách samořídících automobilů odvysíláme po Velikonocích. Budu se těšit na viděnou.